Tak a teď už si dám, doufám, že to stačí. Doufám, že mi bude stačit záznam, ale si dá k mý přistání z boku, takže uvidíme. Úkony, podvozek, pásy, vztlaky, brzdy zavřený, zajištěný a bude to sedání od šikmé sedání. Radio 2810 povětra na 1.0, ale bude to šikmé sedání po Skyline, kterou vidím. Thank you.
předjet, jo? My tě odtáhneme. Takže odpoledne jsem si zašel chvíli do termiky. Zatím tady točím jen takovou nuličku, no snad se to trošku zlepší, v pětistovkách. Jo, ono se to pomalinko zlepšuje, akorát ta rychlost mi lítá trochu nahoru. Tady s námi lítá historická babyna Jirka Vepřek. Pomaličku to leze nahoru, ten blaník, je to dobrý. Natáčí. Buď to nemůžu najít, ale mě se mi to povede líp. Je to paráda s tímhle legendárním strojem lítat, kdybych se tady neudržel dlouho, tak je to hezký. Musíme to takhle proti větru, jestli to nebude lepší. Tak, tady bych teda čekal, že to bude. Špatně. Tak ještě mám pokus, mám 500 metrů, takže mám v pohodě ještě pokus něco najít. Co ten Jirka? Na to, že tamhle něco našel, to tam zkusím k němu. Taková nulička, ale kam se to podělo, to stoupání?